on jim to odůvodnění, nebo aby on jim řekl zdůvodnění, proč si myslíme, že ty lokality prostě neprojdou. Jo, ať už je to špatná třeba, já nevím, dopravní dostupnost, nebo tak, jak naznačil, nejsou tam třeba inženýrské sítě a tak dále. Takže o tom by se to zastupitelstvo mělo, kromě toho vesníku, o kterém si myslím, že by se mělo hlasovat, dále by se mělo hovořit asi jednotlivě o těch větších parcelách, kde si myslíme, že z nějakého důvodu na tom krajském úřadě nebo na těch dotčených orgánech státní správy prostě neprojdou. S váma a s vesníkem však nemusíme na ten kraj čekat a můžeme hlasovat o něm přímo. Tak. Tak, takže budeme, takže myslím si, že to budeme přistoupit k tomu hlasování. Ano, tam máte, prosím. Já vlastně měte celkem pravdu, že jako zastupitelé, že se vám další jedná, ale já osobně za tím cítím s vládami peníz pro někoho. Ale co se nám normální spekulace s pozemkama, tak už jenom obyčejně lajské počty, mě řeknu, na vyšší správy počet obyvatel, zvedne se automaticky mzda starostovi a i místostarostovi. Ale to je na okraji. Druhá věc, jako co mě vyštve, já jsem to dále před chvilku dával Ivetě, vytáhnul jsem si program Lidové strany, kde se jasně píše o těchto bodech. Takže buď to teď v tomto okamžiku pro vás, tady toto je cár papíru, protože papír znese všechno. A vy nemíníte vůbec brát v potaz vaše volitele. Nedovedu si tady toto představit. Takže rád bych, kdyby Iveta členům Lidové strany ve zastupitelstvu dala tento volební program, aby si dali pauzu, aby si ho přečetli a znovu si nechali projít hlavu, jestli opravdu hlasují podle vašeho volebního programu. Děkuji vám, pane Marie, děkuji. Myslím, že to reagovat jako, že osvědčovat někoho, že se chce vrátit tady na to. Už mi to mluví. Ilo, s dovolením. Já bych na to možná reagoval v Milane, myslím, že teda brečíš dobře na špatném hrobě. Protože v našem volebním programu jsme tohleto samozřejmě měli. Na posledních několika schůzích výborových jsme se o tom bavili. A závěr našeho výborového jednání byl jednoznačně v tom, že navrhneme, respektive podpoříme vyřazení vesníků ze zastavovacího plánu. Takže jsme se myslím celkem kompatibilní se svým programem. Takže nás tady nemusíš osočovat, jo? Štěpáne, rozumím správně, že můžete se osočkovat do toho. Ne, my jsme se domluvili na výboru, že... My jsme se domluvili na vyřazení celého vesníku. Celého vesníku. Celého vesníku. Celého vesníku. Já ano, prosím. Na co si budete stále stanovat? Je to říkal. Jaký je důvod? To neznamená, že potřebujeme stavební místa nové. Zájem o stavení tady je do Zašovení, chcou se stěhovat. Tak nemám. No, nejsou to vyložení cizí lidé, jsou to lidé, kteří si tady našli manželky nebo přítelkyně a chtěli by tady bydlet. Mám jakoby ten zájem tady na ty žádosti chodí. Zase, já říkám znovu, toto je pracovní návrh, to byl návrh nějaký, který vzniknul na spolupráci mezi obcí, projektantem a je to věc, o které máme jednat, toto není dogma, že tak toto musí být. Pokud ta vůle není, jako řekl Štěpán z naší strany, ta vůle není toto podpořit ze strany nezávislých taky ne, tak myslím si, že zbytečně prodlužujeme tu diskuzi, budeme hlasovat a ať se posuneme. Takže prosím vás, takže teď nevím, jak to vám teda hlasovat. Chcete to vyjmout, vyloženě budeme hlasovat zrovna v celé té lokalitě, že prostě nepodpoříme ani vlastníčku, ani debitku. A my jsme teda na výboru řekli, že se to Takže vážení občané, dobré odpoledne. Přihlásil jsem se po slovo, protože by to mohlo vypadat, že sdružení, které taky kandidovalo ve volbách, tak nemá co tomu říci.
mluvili tady v podstatě dvě strany. Já jenom heslovitě, stručně, nebudu to rozvádět. Vrátím se k tomu, co už tady bylo, nebo co vyvolalo nějakou tu fámu, že je to prodatelné. Bylo tady řečeno, že 2007 nebo tak nějak byla vlastně stavební uzávěra, tedy nevím, jestli takhle v tom roce bylo. Jo. Od té doby, třeba do roku 2010 jsem nebyl zastupitel, to bylo jedno období, ale od té doby jsem nezaznamenal nikde, že by někdo požadoval masivní výstavbu tady v této lokalitě. Mluvilo se o tom, že je tam stavební uzávěra, že je to zatím vybuté, ale že se tam stavět nebude. Najednou vyplynuly nějaké fámy o tom, že nové vedení, nové zastupitelstvo, nový členové zastupitelstva chtějí se po lokalitě udělat satelitní městečko. Sám za sebe můžu říct, že nic takového z mé strany, z dalších stran nebylo. Jo. Jenom tady byl ten otazník, jak dlouho tato lokalita zůstane jakoby nevyužitá nebo využitá. To je jedna věc. Druhá věc, i já sám mám někdy dost velké dilema, jestli vůbec má mít pozemky k prodeji a disponovat jima, anebo jestli se je má zbavit pozemku. Protože když je má a neprodá je dobře, tak je to špatně. A když je má tak a prodá je dobře, co se taky stalo, tak zase se zeptají, a co z těch peněz bylo? No tak co z těch peněz bylo? Kilometr chodníků, veřejné osvětlení a další věci, to jako prostě jsou obecní peníze. Takže ať máte nebo nemáte pozemky, vždycky ta obec není tím hlavním podnikatelem, aby dokázal vždy udělat to tak, aby vydělávala obec. Ano. Takže já mám ten problém, jestli se zbavit všeho, obec bude mít klid a pak občané mohou stavit pouze na soukromí, jestli některý soukromí prodá nebo neprodá. A nebo mít něco a potom dochází k tomu, co tady teď slyšíme a vidíme, že zastupitelstvo, ať toto nebo budoucí a další budoucí, bude obviňováno z toho, jestli to prodalo dobře nebo neprodalo dobře, ten problém tady bude vždycky. Další poznámka, když se tam mluvilo o tom, že se má stavět v dolní části obce, já jsem zaznamenal, že v dolní části obce obec vlastnila nějaké pozemky, aby tam mohlo být řečeno, stavme tam. Tam jsou soukromé pozemky a je na soukromíci, jestli to prodají, nebo teda dají svým dětem, nebo jestli to prodají. Ale obec tam nějaké možnosti nemá. Takže ta myšlenka, aby jsme nestáli na té vratké noze a nahoře jsme měli ten velký trichtýř, trošku prostě má tu smůlu, že tam vůbec nemůže, nebo nemá. Aspoň já si neuvědomuji, že by tam nemůže. Takže myslím si, že tady vzniklo během toho období až zbytečně moc nějakých fám, nějakých zaručených zpráv, nějakých proslýchání se a šeptant a podobně věci, že nestáli na pevný nohách. Akorát se vzbudil dojem a občané samozřejmě na to slyší a proto dneska je taková tady účast. Jedna vsuvka jenom, když se zeptal pana Zvolnička, proč se prodalo veřejné parkoviště, jmenoval moje jméno pana Mézla. Byli jsme pouze dvě jména z 15. No, takže není to o těchto jménech, ale je to o tom, že zastupitelstvo rozhodlo a na druhé straně jsou tam dneska vybudované parkovací plochy, které tam v takové velké míře nebyly. Já souhlasím s tebou. To je právo každého místě, ale vždycky, když se řeknou dvě jména z 15, tak to vypadá, jako kdyby ti dva nebo tři rozhodovali o tom, co rozhodne většina a to je 8. Tak to je osůvka taková. Aby, se na to, to tam ještě výjimba. Aby občan si nemyslel, že ten je to třeba nový, že tato dvě jména rozhodovala o tom, jestli tam bude nebo nebude. Jinak, co se týká toho vesmíku, jako takového, je tady návrh to vyřadit kompletně, to znamená tak, jak tam mluví a běží, anebo se může ještě uvažovat o tom, že třeba jedna z těch územních rezerv, to znamená ta menší, by tam mohla zůstat, ale to je všechno ale já jenom říkám, když si to vezmete, máte tam 4 lokality, 8, 9 a 2 územní rezervy oddělené tady tím bodrem. No. Takže,
Já jenom říkám, že bych má čtyři možnosti. Můžeme jít na Osmičce, můžeme jít na Budějovice, můžeme jít na severní části územní rezervy a jižní části územní rezervy. To klidně můžeme. Ale já mám to jednoduché právo říct, že i takhle můžeme hlasovat. Můžeme hlasovat čtyřikrát bude, projde, že se to vyloučí. Pak zase řekneš vám. Já jenom návrhu demokraticky říkám, co by se mohlo. Jestli návrhne starosta, že budeme hlasovat jako celku, tak budeme hlasovat jako celku. Já v tom nevidím problém. A nevidím taky problém v tom, že kdyby se hlasovalo čtyřikrát a čtyřikrát bylo zamítavé a ono se to vyřadilo, tak to bude stejné. Já nejsem stejný, prostě se bojím, nejsem komunikativní, já bych dneska říkám komunikativní, ale říkám, že i tohle to je možné. Nic víc, nic mým. Je možná i na ústřem stále. Prosím vás, mám se těch 355 podpisů. A co se týká, tak samozřejmě myslím pro to, aby se hlasovalo o kompletní výjimutí, tak jak to cítí občan. Děkuju, nicméně, myslím si, že když jak říkal pan ředitel Tečmář, když budeme hlasovat po jedné lokalitě, tak nic se nepokazí a dopracujeme se k výsledku tak jako tak. Takže, chcete něco, pan ředitel? Technickou poznámku je tady návrh hlasovat o tom jako celku, ale já jsem nedal návrh hlasovat jednotlivě. Já jsem to říkal jenom, že se může tady vzniknout tento názor a může někdo to dát jako hlasovací podnět. Já jsem ho nedal, jsem to jenom zmínil a reakci jsme viděli, ale proč bych tohle to nezmínil, to není žádný stavit ničemu. No. Zatím jeden návrh hlasovat o celku, jestli bude někdo jiný návrh, jedině to dá. Můžu mít k tomu zase dvě různou očky? Jenom se zeptám pana Lubiny, ten suchý polder a ten přístup k němu, ten tam vznikne, ať se něco se děje. To je ten plán, prostě zůstane a je tam. Možná by stalo za to, tady padlo nějaký procesní postup při tom schvalování zemního plánu, možná bychom k tomu mohli přiřadit i nějaké dohledové data, myslím si o tom, kdy přijde na řadu nějaká veřejná debata s občany, kdy přijde na řadu. Ať tady máme jakousi představu rámcovou, kdy to máme hotovo, to znamená, jaký čas bude na diskuzi a tak dále. Bohužel tady na to nejsou schopen odpovědět, protože to, co jste zmiňoval, je v gesci pořizovatele. A to je paní Janušková v Valašském Meziříčí, takže k tomu by se musela vyjádřit on. Tady v této otázce nejsou schopen poskytnout podrobnější informace. Ten proces má toho projednávání svoje lhůty, které jsou dány ze zákona, ale bohužel pokud jsou ty projednávací lhůty, jakože se musí udržet, jsou tam nějaké lhůty na odvolání, ten velký čas zabere potom pořizovateli vyhodnocení připomínek po společném jednání a po veřejném projednání, tam opravdu nejsou schopen vůbec říct nějaký časový limit, kdyby to mělo být zpracováno, protože může se stát, že se odvolává a pořizovatel může být zavolen prací, když to řeknu takto, a samozřejmě tam to teda nelze odhadnout a z té praxe, kterou mám, tak to trvá minimálně 2 měsíce a může to trvat i 3/4 roku. Po společném jednání vyhodnocení připomínek 3/4 roku a po veřejném projednání tam většinou těch připomínek bývá mít, tam třeba může být 1/2 roku. Ale jsou případy, i kdy to není vyhodnoceno ani po roce, ani po dvou. Ale ty jsou jako stávají se takto. Není to pravidlo samozřejmě, ale ty územní plány, kde se to stalo, tak jako ve zkušenosti víme, že to, ta možnost tam je, kde se to může udělat. Změně si to může rozumět, tak jsou to zákony máme lhuty a ti ta veřejnost by to má dostat včas na věrný, kdy to projednávat bude. Takže byl tady, jestli už není do diskuze, tak bych rychle, protože byl tady návrh hlasovat o výjimutí celého lesníku,
pan ředitel Krčmář se ptal, jestli je nebo ptal, tam se jestli je jiný návrh hlasovat nějak jinak, ani by nejde, ano? Ještě paní Volková, prosím. Já bych ještě znovu doplnila k tomu vesníku ty pahrobky, protože to je ta orná obecní půda, které jsme se zavázali, že ji nebudeme už... Já bych měla teďka hlasovat na tom vesníku a pahrobky jsou další lokalita následně. Ale ne, ale mluvíme o revokaci, tak jak jasně. No, dostaneme se k tomu. Hlasujeme nejprve do lesníku, až budeme, jdeme stejně jako vy, tipo podlušen. Takže, dávám návrh na usnesení takovýto. Kdo je pro, aby celá lokalita lesník byla vyjmuta ze zastavitelných ploch územního plánu za Šilavu? Kdo je pro? Včetně té území a zájmu. Takže děkujeme vám. Děkujeme vám. Takže 10 bylo pro. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Jeden. Vlastně jak si hlasoval. Vlastně byl pro, takže nás bylo víc pro potom. Takže 11 a 1 se zdržel. 11 bylo pro, 1 se zdržel, vlastník se zdržel. 11 a 1. Takže prosím vás, tak vyřešili jsme ten lesník, pojďme teda na další lokality, tak budeme postupovat asi. Protože ty červené nemáme ty podklady, tak už to je jedno. Obecné pozemky, ano, zdáme, my jsme měli ty obecné pozemky. Takže my tam máme tu lokalitu těch daňků, pane Rubina, to je... Už nemáme žádné obecné pozemky. A tam ty daňků, to je schválená, si říkám, to je ta pahodka, ta desítka. To je schválené, to se nevěděl. To znamená, že když to bylo schváleno jednou, tak my to teďka bychom mohli vyjmout, jako by z toho územního plánu. Pěkně. Haló. To znamená, některé ty dostavitelné plochy byly zapracovány změnou, schváleny na základě změny. A samozřejmě je tam otázka toho, že v některých případech ti vlastníci pozemků si to hradili finančně, takže tam by se mělo přistupovat k tomu velice citlivě. Tento pozemek to je vlastně desítka. Desítka je obecní. Takže je to schválená plocha, nicméně. Může to zvětšit, pane Dubina? Třeba tomu vlastníkovi vyplatit náhrady. Takže to potom budete muset zvládnout na ulici. Na té vesnice není nic postaveného. To znamená, že teď, kdybychom si to vůbec vyjmuli, a kdyby se dostali tam na plochu, tak si způsobíme de facto náhradu si nemám samozřejmě. Prosím vás, takže byl tady na do diskuze, prosím. Já vám něco řeknu, chodím do kostela, jo? Jestli si někdo zamýšlel nad tím, co se způsobí, to je démon jako kostel, to je zašovská prostě rarita. Vy jak tam spustíte tu zastavbu, už teďka, když se otevřou dveře v kostele, to je hrůza tam stát vzadu,
a ten prach, co jde dovnitř, to se nedá. Teďka si dovedete představit, už teďka je to tam problém veliký. Teď se mám malovat v kostele a zároveň, tak já nevím, jestli mám dávat přispívat na malování, ale zároveň tam se nedá dýchat, jako když je zavřený kostel. A to je hluk a i při různých obřadoch smutečních, nebo něco tam by vůbec kolem toho kostela vůbec nemohlo, nemělo vůbec už taky toho tam, to je hruza. Hruza už teďka. Já nevím, kdo tam si toho všímá, já si toho velmi dobře všímám, protože tam chodím pravidelně. A je to neštěstí. A prostě je to holé neštěstí. A už z toho důvodu, jak se tam zabetonoval celý ten hřbitov a udělala se ta cesta nebo něco, ta voda, to je zároveň tam udělali ty do kostela. Toto jsem nikdy neviděl, aby před Zašovským kostelem, jak začne větší voda, se museli dávat zábrany, písek, pískové zábrany. Staří, co to postavili, byl tam takový schod. Bože, já vím, už to byl. Nechtěli si to dobře pamatovat, takže... Ale teď, když si to tam povolíte kolem takové Zašovského něčeho, to je prostě, to je už vrchol. Mám na mysli pokrytě tady tu zástavku, asi, která je navržená teďka ta nová, tato a i vlastně tam dáno, takže ta třináctka, to jsou soukromé určitě parcely, které jsou schválené, ty jsou různý plán, ty těžko můžeme asi vyhnout, nevím, jestli za to dokonce neplatili ti lidé, když se nic, ale... A ta bez čísla, to je co to bylo? Tam ta desítka, tak to je úplně... Ta bez čísla, ta špičata, jestli myslíte, tak to je teďka nově problém. To jsou většinou farmy pozemky a to jsme projednávali s panem farářem, který... Takže kostel se bude ničit, si fara bude ničit. Já nevím, jestli to, jako ti lidé, jsou tam tolik kostelových, jako tam se jestli to vůbec vnímají, co je, co se děje. Laďo, prosím tě pěkně, to, co ty říkáš, ta parcela bez toho čísla, zase to už je územně schválené dokumentace už možná, já nevím, 15 roku, jo? A pokud vím, tak teďka se ta lokalita zmenšila a zmenšila se vlastně na úroveň toho ochranného pasma vysokého napětí. Ona ta lokalita se zmenšila. A nechala se tam jenom z toho důvodu, ano přesně tak, ona byla téměř až po ten hřbitov, jo, až tomu hřbitovu. Zmenšila se z toho důvodu a nechala se tam z toho, protože jsou to farní pozemky. A pan starosta jednal s panem farářem a říkal, že ty pozemky by se někdy v budoucnu mohly prodat a peníze by byly na ochranu kostela. Takže především by jako farníci, že... Možná pan farář, jak je hodný nebo něco, ale toto nevnímá. On to nevnímá, jako, rozumíš? Toto je... Ti lidé, co to vnímají, jako by to měli říct. Já akorát se divím tomu, že roky a roky jsou tady schválené prostě někde nějaké pozemky a najednou vy se bavíte o jejich vyloučení. No tak, že to vlastně má vydávat. Proč jste nepřišli na ta veřejná projednávání tenkrát, když ty lokality se schvalovaly? Já jsem na obci 17 roku a ani na jednom veřejném projednání se nikdy v životě nikdo nezúčastnil. Takže, nikdo. Takže vlastně už se nemáme o čem bavit, jako v tom případě. To já neříkám, že se nemáte o čem bavit, máte se o čem bavit, ale spíš mě překvapuje, že vlastně 17 roku, co jsem na obci, se schvaluje územní plán, ale nikdy to nikoho žádného občana nezajímalo. Tak když to vidíme, to máš být to došlo. Takže je to pan Hejda se hlasí. Já bych navrhoval, jak jste říkal, pane starosto, zkusme jít číslo po číslu, jestli nám bude paní Kasičáka, můžete říct, jestli je to soukromé. Budu si představit ta jedenáctka, že mu vlastní v podstatě vozovka v podle, ty společníci, tak si nikdo nic neudělá, protože, jak říkal pan Hubina, musel by se jim vyplatit za ty cesty, asi to prostě... A musel by to dávat inženýrské cesty na všechno. Přesto určitě nejde vám, takže číslo po číslu, řekněte nám. Já jsem měl jako představu, opravdu to tam dělejme, protože nedostaneme se asi dál. Takže, ano, pane... Já ještě stačí, jako kdybych mohl říct, Staňko, změna je život. No, či tam prostě dneska budeme hlasovat, nebo budeme schvalovat revokací bezpečského vodovodu, tak se jim dostáváme prostě k těmto pozemkům. No, dobře, jsme tady u toho. Paní Pasičáková, já jsem to tady nechtěla vytahovat, celých 8 roků to držím v sobě. My jsme se před 8 roky s Miladem Malinkem a Brunkem Čanevým byli u vás dotazovat na vesmích, tak jste nám zatajila dokumenty, které byly veřejně k náhlednutí, my začínáme na veřejně náhlednutí, a jste nám je zatajila.
To je vaše veřejné projednávání, veřejné ukazování občanů, jak se projednávání s ní. Je to, že se vyvěsí veřejná vyhláška na úřední desku obce Zašova a každý z občanů může na to veřejné projednávání přijít. Takže prosím vás pěkně, neosoučujte. Já vás neosoučuji, já říkám pravdu, my jsme tenkrát za vám řešili do kanceláře, vám ten dokument ležel na stole, jste nám okopíroval jen papír a čtvrku a 26-stránkový dokument, který měl být se na úřední desce, který byl veřejně k nahlédnutí, jste nám neukázala. A ve Valašské Bystřici jsme se na to museli dotazovat. Já bych to asi zpětně neřešil, to je ty věci opravdu pod mě okazí tu podobnete. Takže pane Bubina, možná, já bych asi jenom odzval na teda, jestli můžeme to zjít od vrchu. Tady toto všechno je jasné, je tam jednička někde, jednička. Aha, vlevo, zavol, tady trošku může, počkej, to ukáže to tím. Jednička, staň někdo to má, prosím tě tu jedničku. Tady jak mám to červené číselko, či... Schválený územní plán, máme taky na silnici dvojka, taky schválený, trojka taky schválené, čtvrka, tam je to automatické. Bohužel, to máme nezvolíte. S tou čtvrkou nic neděláme, asi už taky pětka. Pětka je teď zelené, to znamená, že... Pětka, šestka je v zeleném. Pardon? Má někdo tady k tomu nějaké připomínky k té pětce, šestce, prosím? Pan Hajda? Já bych... Ale to máme, takováme myšlenka. Já si myslím, že stavět kolem cest, já jsem přirozené. Kdyby si tak dopadlo třeba na Ukrajina u Němce, kdyby se směrem náhodou kolem stavě kosmetovat kamarádů, mezi to tam to sobě městečko. Já si myslím, že zase tam upadlo jinak. Bohužel, cesty zpět není. Když si tam právě na tu Ukrajinu pět, tam nás asi nic nezachrání, tak se postavím na cesty baráky, tam bude to maximální zahrada. Ale co se týká té šestky, já bych navrhoval, aby tam klidně zbudla řada roubů po téhle straně, že to jsou skvěle doleva, čili teda obočí. Je to panu Dubinovi jeden k tomu, že vymyslel způsob, jak propojit ty dvě cesty tam od Koupana Žice, na tu cestu nahoru. Jo. Tam se několikrát se bavili na obci, po té propojice tam ta slepá ulice, co je nad ní, tam bohužel se zaspalo asi a po propojení tam už není možné. Ale určitě to pomůže celému tomu hlavnímu konci, když toto nastane, protože ty lidi budou sloužit Němcovi a perunovat cestu. A nebudou oni dneska soucení celou tam tu bílou plochu, obě tomu křížku a sloužit celou ulice. Takže pokud to tam bude, tak to bude úplně super a vrátím se k té ploše 6. Já bych tam navrhoval, pokud samozřejmě já můžu sdělat svůj názor, nechci vlastně utrat. Budeme si tam představit řadu hloubky po té spodní straně, ale proč celou plochu až ke skále? My si vlastně bereme území té města a dříve od mého dětství sloužilo k rekreaci a ke sportování. Tam už sice není těch dětí, kolik tam bývalo za nás, to by nám dítě zanikovalo, ale jsou tam. Jo? Je tam louka, ležuje se tam, sáčkuje se tam, je tam nějaký pohyb takový rekreační, chodí tam lidi na procházky. Proč tu louku celou zastavit? To si nejde tam podle té cesty řadu louku, co tam stejně dole jsou, když je to vlastně nebude vadí, ale to je louky, to si spalo nebude dál. Tak bych chtěla reagovat na ten proboj. Bavili jsme se o tom, určitě jsme se bavili obec, nezaspala, ty to dobře ví, že nezaspala, protože jsou to soukromé pozemky. A na soukromých pozemcích si ten vlastník dělá, co uzná asi za vhodné. A protože tam nechtěl mít průjezdnou cestu, tak tam nabrali pouze chodník pro pěší. Děkuji. Já bych, jak správně řekla Stanka, jsou to soukromé pozemky, proto bych možná, jestli jsou to ti vlastníci, chtěli se k tomu vyjádřit. A je to požadavek vlastníků, že? Po zastavení té plochy. Takže prosím, pane Zanfa. No,
znamená, že tam plánujete výstavbu rodiny do kosti, že byste tam zbudovali inženýrské sítě. Tady toto asi je vaše, ne? Jak je to zakreslené tady na palce, ne? Dobře, děkuji. Nevím, tady asi mám srdce zastupitelé rozhodnout, jestli podpoříme toto v celém rozsahu, nebo ale hned nějaké snížení ještě se... Jo, pane Janíček, já jsem vám měl, ano, prosím. Co se týká té části spolupněžky, tak to vlastníme my a tu komunikaci máme vlastně už 6 roků na území jako zástavbu. Komunikace tam byla řešena jinak, ne tak, jak to přišlo nám logické, když tam vlastně je dotažena jak dopravní infrastruktura, tak technická, tak to je celek, který to jenom doplní. Děkuju. Nicméně, pokud jsem dobře rozumím, tak ten návrh jste od pana Hajdučeho byl takový, kdyby se to zahrnulo jenom podle té cesty a nechal se tady větší plocha té zeleně. Byla by taková varianta, pane Dňa, třeba zkoumá, nebo varianta někdo. Takže, ano, ještě pan Fotval. Já si myslím, že z hlediska toho, že by tato lokalita byla jakoby napadena nebo připomínkována ze strany dotčených orgánů, je minimální. Důležitou vlastností této plochy je, že navazuje prakticky přímo na stávající zastavěné území, případně na tu zastavitelnou plochu číslo 6. Jedním z požadavků těch nadřazených dokumentací je při návrhu těch rozvojových ploch udržet kompaktní zástavbu toho sídla jako takovou, a tady vlastně relativně tento požadavek plníme. Nerozvolňujeme tu zástavbu extenzivně do volné krajiny, ale udržíme ten kompaktní tvar, a ten je důležitý především z hlediska toho, že tady vlastně můžete velice ekonomicky vybudovat ty sítě technické infrastruktury, krátké připojky, krátká komunikace. Děkuju. Můžeš mít dotaz? Tam ze strany informace řekla, že zazněla, že by vyhodila čtvrtku. Bych chtěl vědět, proč. Prosím vás, takže budeme hlasovat. Pán Krčmář, pardon. Já bych chtěl ještě jednu takovou věc se zeptat, jestli zastupitelstvo chce hlasovat o každém pozemku, který nevlastníme, to znamená o pozemcích soukromých vlastníků. My jsme na tom pracovním zastupitelstvu se bavili o tom, že je to z naší strany možná i velký zásah do soukromých práv těch vlastníků, že bychom mohli tyto věci nechat, jak se říká, na té vyšší moci. To znamená, ať to posoudí jenom všechny ty orgány, které k tomu mají zodčinění, budeme se těm orgánům to odvolávat, protože teď musím to představit, že těch pozemků tam bude víc a každý, budeme možná mít nějaké své osobní nebo jiné zájmy. A to, ta myšlenka tam padla, pustme to všechno, byť nesklidíme těch 30, maximum 30 hektarů, a pak se uvidí, jak ty orgány si budou pracovat. To chci jenom připomenout, abychom už teď v tomto okamžiku nezačali hlasovat a potom si, až budeme jít dál, najednou budeme mít problém. Rozumím, děkuji, máte dál, že takto jsme se bavili a myslím si, že to bylo pro nás nejjednodušší. Nejmluví jsme ty obecní plochy, takže tady ty soukromé bychom možná mohli ponechat takto. Ono i když podle těch počtů, těch výměr, tady těch plok bydlení nemáme zase tak velkou představivost, jestli jsem to už dobře pochopil.
20 hektarů je teďka zastavěný a 5 hektarů je navržený. Zastaví tam plochy nové požadavky. Takže ano? Já bych se chtěla zeptat ještě k té šestce. Když by se to nechalo v takovém stavu, jak je to teď, tam budou ty pozemky takhle velké, nebo tam ještě bude někde ze zadu nějaká příjezdová cesta k těm, kdyby tam ještě tohle, kdyby... Tam se vypadá, že by se musela zpracovat ta studie, jestli si dobře uvědomila, že? Tam byla asi před těma třema nebo čtyřma, možná je to už dále zpracovaná zastavovací studie, tenkrát ještě nebyl měl požadavek pan Golasovský s panem Cafrlou, to znamená ta velká parcela, která zasahuje až do šestky, vlastně teďka trošičku máte, že je to rozdělené tou cestou, tou červenou, jo? Tenkrát, když si dal pan Janíček vlastně požadavek, tak předložili zastavovací studii, kde vlastně uprostřed té parcely byla i průjezdná komunikace, která de facto navazovala už na stávající obecní, která je teďka slepá. Teďka tento pohled to mění, protože je logické, aby ta cesta tam byla vybudována, protože bude tam vysoké napětí a aby to navazovalo vlastně už na tu stávající cestu, která je vybudována pod tím vysokým napětím. Musel by se pravděpodobně, pokud to tak zůstane, tak by se musel přeřešit ten zastavovací plán. Já osobně bych se přimlouvala, ať se tam ta skála ještě trošku rozšíří, ať se tam obere z těch pozemků, jestli by to bylo trochu možné. Protože třeba, když vidíme, že pozemky ve Strance jsou na obě na ten les, tak ono to není moc takové, nevím, no. Že v tom obecním zájmu by mělo by trošku zachovat těch veřejných prostor, nebo těch lesních prostor. Dobře, takže je tady návrh vlastně... Tam musí to být docela zahrnout, aby tam prostě nějak, aby se to ubralo. Takže je tady návrh, kde bychom hlasovali o zmenšení té plochy 6 na, řekněme, přibližně takto nějak, aby zůstala zachována, jak říkal, je ta plocha té skály. Takže, pan Kečmář? No, jestli je to návrh tady k tomuto hlasování, tak já dávám návrh, aby jsme hlasovali o tom, že nebudeme hlasovat o pozemcích, které jsou té individuální a smíšené zástavby soukromníků. A nechám to. I v individuální smíšené zástavby soukromníků? Tam byly ještě některé na těch pasekách a podobně, tady máme taky ty fialové body. Okay. Takže já jsem dával návrh, aby se hlasovalo, že zastupitelstvo o těch pozemcích hlasovat nebude. A nechá je navržené všechny, jak jsou. Dobře, takže protože je to protinávrh, tak bychom měli hlasovat prvního návrhu pana protinávrhu, tedy návrhu pana Cimáře. Takže hlasujeme o tom. Pane starostu, pardon. Pardon. Děkuji za slovo. Já k tomu jenom takovou souvislost menší a možná i zvlášť pro pana Krčmáře. Pojďme se podívat asi trochu do historie a možná nám to ujednoduší trošku náhled na ty pětky, šestky, jak říkat, ty soukromé parcely. Tam a konkrétně u té šestky, dobře, že tu pan Janíček dneska je, já nevím, jestli jsem to slyšel dobře, ale prý to snad pan Janíček koupil od Státního pozemkového fondu a to znamená, že to nebylo jeho pravděpodobně od prvopočátku, že by to nějak zdědil a měl, bylo to nějaké rodinné dědictví, ale prostě patřilo to pravděpodobně teda státu a patřilo to všem, tak si myslím, že minimálně z tohoto důvodu, jakou bychom si k tomu měli co říct, nebo měli právo co říct. A ještě dobře, já jsem strašně rád za to, že to tu ten pan Hajda zmínil, za to, že prostě opravdu ta skála je jako takové místo pro oddych a pro tu každodenní rekreaci. A kdo to tady, zeptám se trochu i pana Dubiny, kdo tady prostě za to v rámci toho územního plánování a těch nových územních plánů, kdo za to prostě bojuje, aby nám to něco zůstalo, jo? Jako já to vidím bohužel takovou jenom snahu, prostě tak se tu přihlásí 20 soukromníků, 30 soukromníků, pak obec, že tu potřebuje nabízet volné parcely, ale kdo tu bojuje za to, aby nám to zůstaly ty naše zakoutí v té obci? Tak zkusím odpovědět dál. Myslím si, že je to právě ten pořizovatel, to je město Valašské Meziříčí a kraj, který právě vyhodnocuje všechny tady ty žádosti a
porovnávám to podle nějakého toho územního systému ekologické stability, aby třeba to nezasahovalo do blízkosti lesa a vyhodnocuje všechny tady ty černízy. Pardon? My jsme opravdu jen takový odnár, který může přijmout požadavek a dát to do návrhu. No, prosím. Bohužel, Ilo nebo pane starosto, já tady to mohl být zase trochu nesouhlasil ten kraj, on prostě tu naši dědinu nezná, on tam postupuje možná v rámci nějakých svých tabulek a to samé městský úřad ve Valašském Meziříčí, jo. Bohužel jsem se tam, byl jsem donucen k tomu, že jsem se tam v minulých letech musel jít sám osobně přesvědčit a prověřit, v jakém stavu prostě ten náš územní plán té obce je a bohužel já jsem se zděsil a říkal jsem vám to už loni, předloni na schůzích zastupitelstva, jakože se tu plánuje hodně, hodně nestandardně a psal jsem i články do novin o tom, my tady od roku 2006 jdeme vlastně velmi nestandardní cestou, kdy se neprovádí řádný jako územní plán, ale provádí se vlastně nepřehledná změna za změnou a řekněme si, kdy jsme se tu takhle sešli třeba jako dneska. Dneska je to poprvé. Dobře, ale už jsme tady, tak potřebujeme to vyřešit. Teďka už bych to možná nehrával se v té minulosti, protože my jsme se k ničemu nedostali. Já se ale tomu zase musím vyjádřit, protože není pravda to, co ty říkáš, jako nestandardní. Zákon to dovoluje, nový územní plán je zapotřebí udělat do roku 2020. A do té doby, pokud by se dalo jít právním stavem, tak se mohou normálně provádět dílčí změny. Takže v ničem ta zašla nebyla tak výjimečná, tak ty jak to tady prezentuješ. No ale pokud jsme byli jedna, z 10 nebo 15 obcí tady z Valašsko-Meziříčka, tak to asi nestandardní je. A tak to na tom městském úřadě ve Valmezu řekli tohle. Nicméně zákon to nic. Pardon, ještě taková věc, jako vlastně v tomto novém volebním období a cirka před rokem nebo rokem a půl, když jsem teda na vás apeloval, že nemáme žádný územní plán a je třeba to dělat, jako řádně a ne prostě pokoutně, bohužel, jako i ten dnešek je toho důkazem. Jako opravdu to nikde nebylo, to je fakt div, že ti lidi se tu sešli, že ti lidi se o tom dozvěděli, to je pro mě samotného překvapení, ale co chci hlavně říct, tady se na to určila jako prostě osoba za vás zastupitele a za obecní úřad, jako jste si určili nebo zvolili a ona se o to sama ucházela, paní vlastně bývala starostka a dnes místo starostka paní inženýrka Mikošková. Jo, ale kde je dneska? Jako, tak poprvé tu jsme se sešli a ona prostě od roku 2006 nemáme žádný územní plán, jestli nějaké projednávání byly. No máme změny, ano, a s ním související změny, ale pane Dubina, řekněte prosím vás, vy asi neděláte jenom za Šubou územní plány a děláte určitě i jiné obce, tak potvrďte, že prostě jenom za Šubá a Lešná a dalších 15 dědin z Valašsko-Meziříčka mají prostě územní plány a jenom za Šubá ho neměla. Víte, tady tak tu situaci úplně přesně neznám, ale co se týká Zlínského kraje, tak v podstatě existuje, jsou to ještě desítky obcí, které mají starý územní plán. Zákon ukládá v současné době nový územní plán zpracovat do roku 2020, takže relativně ještě jakoby čas na to, ty územní plány dokončit. Samozřejmě všechno vychází z financí, pokud obce nedostávají podporu ze strany kraje, případně státu ke zpracování, tak se do toho samozřejmě moc nehrnou, ale vy máte už platný územní plán, který je možné formou aktualizací a změní měnit, takže ta zákonná povinnost je v rámci vaší obce naplněna. No, ale proč jsme ta výjimka, že? Jako? Já nevím, proč jste, jako v čem myslíte, že jste výjimka? No, protože v jiných obcích se dělal žádný územní plán, když co 4 roky, a Zašová, proč teda šla touhle cestou? Jo, vy myslíte, že se zkracoval nový územní plán podle nové legislativy? Ne, já nemyslím
ne, pominíme teďka legislativu, ale to, že se zpracuje celkový kompletní územní plán na celém rozsahu celé obce a nepostupuje se tak, jak se tu postupovalo od toho roku 2006, prostě nějaká dílčí jednotlivá změna bez ohledu na to, jaký to bude mít dopad na ten celek. Takže tak, se domníváte, že tento územní plán měl být zpracovaný dříve, si to volím. No v podstatě se k tomu schylovalo v roku 2010, kdy bylo našlapnuto k tomu a schválili jsme si i textovou část a potom se to někde prostě zapinkalo a je rok 2015. A jsme zase v tom bodě, kde jsme byli v roce 2010. Tak tady z hlediska toho postupu, tak to vám samozřejmě nějaké informace detailní nemám, takže na to vám můžu odpovědět, jedině ze strany obce byste asi získal tomu postupu nějaké podrobnější informace. Ano, mám zamkla se vás, prosím. Já se omlouvám, zase bych jenom poprosil, neřešte, co bylo 2020, pojďme vyřešit teď, tady máte územní plán, to, co říkáte vy, není pravda. Ale. Můžu to říct vlastní zkušenosti, že opravdu nejsou okolí, že mají všichni územní plány, není to tak, že jsem nějaký daleko můžu dohodří a jsem tajemník, který zkoušel, vím, o čem mluvím. Zubří spadá pod Rožnov, myslím. Ale to jo, ale to okolí, já musím mluvit o Valašském Meziříčku. Přes kopec, jo? Ale to je celý jedno, já si myslím, že bychom měli poprosit, pojďme ještě teda tady toto. Takže já se vrátím k tomu, o čem jsme se bavili, byl tady návrh pana Kačmáře, že by zastupitelstvo nehlasovalo o tom, zda ponechá soukromé plochy v zastavitelnosti jako zastavitelné územní plánu. To bylo docela. Takže návrh na usnesení. Pane starosto, ale my jsme se o tom bavili na zastupitelstvu, já to vynosím také prostě, s tím nemůžu souhlasit. Navrhovala to paní starostka, že bychom to nechali tak a že by se potom jsme se vyjádřili, nebo vlastně, že bychom vzali na vědomí až potom to, co nám řekne kraj. Na to jsme se nedomluvili. My jsme se dovolili na tom pracovním zastupitelstvu na to, že se dneska bude hlasovat. Že může se stát, že pokud tam budou veškeré tyhle ty, řekněme, nové požadavky a kraj to z nějakého dobu schválí, tak máme zastavené paseky. Je to trošku takový alibistický přístup, ale tam, že bychom měli skutečně se k tomu vyjádřit a myslím, že k tomu nám dobře slouží ta zpráva od, řekněme, realizátora celého toho územního plánu, kde je doporučeno, které parcely ponechat a které vyjmout. A těch parcel tam máme, tuším, že nějakých 17 a pouze čtyři parcely jsou takové, které splňují tu zástavbu v téhle části v těch pasikách. To znamená, pokud se to všechno odjede na ten kraj, tak se klidně může stát, že nám to schválí a máte zastavené paseky. Dobře, já bych se možná vědět, tak to bych to možná rozpojilo, tak hlasujeme teďka tady, jestli budeme řešit ty plochy v tom bydlení individuální, to je to černé, ne to pasekářské. Já si myslím, že těch problémů to jde. Jediná možnost podná lokalita je tady ta plocha číslo 6 v té skále. Jinak jsou to vesměs, myslím si, že se mnou budete souhlasit, pan Vidina, vlastně ty plochy jsou malé, ještě je tady u těch daňků, jedno místo, a z toho se tak ještě projde. Tak pojďme zpátky, plocha 6. Zkusíme to velikosti projít. Kdo je pro zachování plochy 5 a 6 v takové velikosti, jak je to teď? Kdo je hlasovat, prosím vás, myslím, že diskuze proběhla dostatečná. Takže se zeptám zastupitelů, kdo je pro zachování 1 a 2? Jaký to má robot? Vlastně v našem domu. Ano, ještě pan Vlasovský. To je nahrávka na můj dotaz, nakolik tady těma rozhodnutí máme opravdu zasahujeme do soukromých práv soukromníků vlastníků těch pozemků. Jako já si nemůžu to dobře představit, ale neumím si teď říct, nakolik moje zhodnutí ruky jako ovlivní životy mnoha lidí.
jako sami jste řekli, nebo jsem padl to tady několikrát, že dnešní projednávání územního plánu nebylo řádným bodem dnešního jednání, protože jsme se k němu měli v podstatě v zápise, který je platný, vrátit pouze v debatě ve smyslu nesplněného úkolu z minula. To, že se kolem toho spustil hudbuk, to asi má své logické vyústění z pracovního zastupitelstva, tomu já rozumím, možná jsem na něj nemohl být účasten, ale přesto si myslím, že teď jako rozhodujeme o věcech, které jako jednáme pod tlakem jednak, a jednak bez informací. Já prostě nemůžu si představit, že tady ke každému tomu pozemku umíme říct relevantní informace, aby jsme relevantně jako zvedli jako ruku. Opravdu nezlobte se, já myslím, že 60 parcel jako nemůže mít nikdo v hlavě, jaké jsou tam vlastnické práva, jaké tam jsou si záměry a tak dále, tak dále. Prostě mi přijde mi to, že teď děláme něco, co není dobře. Pavle, bych chtěla poprosit, neříkej, že tady je hlubok, já jsem rád, že tady je dneska tolik občanů, že takhle by bylo vypadat možná každé zastupitelstvo, ale tak nezvíme. Tady o té šestce, my víme, že to dříve pasilo pozemkovou fondu ta skála. Nemluvím o vašem pozemku, tak já myslím, co patří panu Oněničkovi, myslím tu plochu. No, vy jste patřil to pozemkovou fondu a pokud vím, tak pozemkový fond své pozemky předával, nebo jak to mám říct, předával obcím. Obec tady tohoto prodala panu Janíčkovi, nebo jak to tenkrát byla ta historie, nevím, jako, že, jak se to obec valovalo. Ne, pozemkový fond, když se toho chtěl zbavit, nebo chtěl to nějak, prostě se to pustit. Ale ze zákona, mohlo by to ze zákona jít přímo první na obec a potom obec prodávala pozemky? Pane Janíček, jsou vás, jo? Prosím. Ty informace jsou relevantní, není podstatné, k čemu pozemek patří. Byl to pozemkový fondu a dostal ho ten, kdo měl nároky. To učí stát. Čili jsem to byl já. A pokud chceme hlasovat do šestce, tak si myslím, že byste si měli rozhodnout hlasovat o všech soukromých pozemcích. Jaký je rozdíl mezi Měsícem, mezi Janíčkem, mezi Golasovským, mezi Cantrlou? Proč se má hlasovat jenom o šestce? Já jenom ještě můžu k tomu říct. Asi před 4 nebo 5 rokama, kdy se začalo mluvit o tom, že se bude dělat nový územní plán, tak jsem měla takové informace z městského úřadu od našeho pořizovatele. Oslovte občany a jejich potřeby, kdo jaké má, ať si prostě dávají žádosti, protože jakmile se potom udělá územní plán, tak třeba 4-5 roku se na něho nesáhne a nebudou se dělat další změny. Takto jsme ty občany informovali a vy jim to chcete dneska rušit? Děkuji. Já si myslím, že ono může svěřit, že je na tom. My jsme se o tom taky bavili i o této věci na výboru a došli jsme k tomu, že co můžeme hodit jako obec, jsou obecní pozemky. A vzhledem k tomu, že se v posledních letech obecních pozemků rozprodalo hodně a tohle to jsou poslední zbytky, které obec vlastní, tak bychom to měli nechat příštím generacím. Proto jsme tedy se domluvili o tom lesníku i o té, nakonec i o té desítce, jestli ještě budeme hlasovat, co by znamenalo v podstatě revokaci. Ale o soukromnících jsme se bavili v tom smyslu, že velmi těžko my můžeme rozhodovat, jestli tady tomu sousedovi to ještě povolíme na těch pasekách, který tam má nějakou takovou aglomeraci 4-5 baráků, a jestli mu to tam stáhneme na jeden nebo na dva, a tam tomu vedle, jestli povolíme tomu, anebo onomu, to bude záležitost vyloženě kamaráčovtu a kdo se koho s kým zná a kdo komu potlačí. To nemáme šanci prohlasovat. Takže jsme se dohodli v tom smyslu, že bychom měli ty soukromníky, kteří mají tyto žádosti, podpořit nebo jim to přiklepnout všem, s tím, že zcela evidentně víme, že to velké části nebo značné části neprojde z vyšších důvodů, těch vyšších dalších instancí, které to ovlivňují a které to potom k tomu mají svoje připomínky. Takže myslím si, že to je asi nejrozumější řešení. Nevím, jestli teda někdo z vás myslí, že se to přežívá.
Oni totiž, ti pracovníci toho krajského úřadu, jako životního prostředí, zemědělci, a nebo jestli to kraji, ty krajináři, ti jezdí přímo do té obce na místo samé a dívají se přímo na ty lokality, jestli je vhodnost toho zastavení nebo není. Není to tak, jako že by si někdo od stolu rozhodl, že tam se něco pustí nebo nepustí. Určitě můžete připomínkovat i jak on ta výstavba bude probírat, jak bude vypadat. Reálně přece není možné, aby se tam je nějaká část pozemku a zastavíme všechno. To vůbec má nějak vypadat. Já si myslím, že tak toto by měl připomínkovat budeme určitě prostřednictvím pana Ziny, který vlastně dá svoje, který k tomu dá svoje nějaké připomínky. Nám se spíš jednalo o to, jak to řekne na začátku, ta zastavěnost je vysoká. A jestliže jsou tam některé parcely, které vidíme, že jsou nevhodné, že bychom je mohli zrovna z toho vyjmout. Nicméně vidím, že ty soukromé parcely jsou skutečně problematické, proto bych se zřejmě vrátil k tomu návrhu, co navrhl pan Krčmář, aby jsme zkusili hlasovat o tom, jestli budeme probírat. Pardon, mohl bych ještě mám takovou věcnou opravdu. Jako ty vaše pochyby jsou správné, jestli až takhle zasahovat do těch jednotlivých parcel těch soukromých vlastníků, ale zase si to, dejme si takový příklad, já nevím, možná je to případ té šestky, ale ladím nekřivním, možná někoho jiného, je to už docela velká plocha a zeptej, i když si říkáte, a já si to sám taky trochu připouštím, že asi není jako naším právem do toho až tak kecat, ale na druhé straně, jestli si někdo prostě tam chce schválit plochu, a teď prostě si řekněme, tak já nevím, ta šestka, jestli jsem to dobře slyšel, tak zhruba jsou tu asi tři vlastníci a chcete si tam postavit jako přírodinné domky, nebo jich tam bude 15 a opravdu to chcete pro sebe, nebo ještě to chcete na kšeft, jo, a jestli to chcete, já nevím, tam pro sebe 4 domky, tak asi je to prostě logické, máte na to právo, chcete to, ale jestli prostě... Jo, a tímhle směrem, a teď si říct to, zase se dostaneme dál, možná nastíním trochu to rozhodování na těch vyšších institucích, na tom Valmezu nebo možná na tom kraji, a oni, víte co, oni jako takhle, my když si to tu řekneme na dědině, tak co je pro nás logické, aby jsme nebránili těm právům těch soukromých vlastníků, tak asi dobře, tak kdo má rodinu, kdo má děcka, tak asi je logické, aby si měl právo postavit na tom svém pozemku ten barák, že? Ale může to vést k tomu, že někdo si to má ten pozemek velký a nechal si tam 2 místa a já nevím, 8 míst prostě střelí, že? Ale může tím omezit jako dalších třeba 10 lidí někde jako na pasekách, kteří třeba tam jdou jakoby jenom s jednou parcelou pro jeden rodinný domek a oni třeba schválí právě tady ten, který se hodí do té zastavěné jako části obce. Oni řeknou, no jako tenhle tam sedí, to povolíme a tam těch prostě 10 tam někde jako to už nepovolíme, jo. A to chci uvést jenom takový příklad, prostě, že to je taky trošku nespravedlivé, když tady se dejme tomu by, jako možná, nebo třeba to tu řeknou, jako pro kolik lidí to vlastně chcou, nebo pro kolik domů. Ale bylo by to opravdu nespravedlivé, tak tu se povolí něco pro pár lidí, ale prostě 10 dalších zapláče, že kraj jim to prostě zamítne. My nepovolujeme, my jenom přijímáme ty požadavky a myslím si, že pokud se zhodneme na tom, že ty požadavky necháme zapracované do toho územního plánu, tak jsme dostali od těch občanů a necháme rozhodnout ty kompetentní orgány o tom, jestli je to vhodné zastavení, že to bude zřejmě nejlepší řešení. Takže prosím vás, ukončuji diskuzi k tomu a vracím se k návrhu. Nebo paní Pavle, chtěl si ještě mluvit za myslím. Tak já jsem chtěl komentovat. Zásah do osobních práv je velmi citlivé téma. To je asi tak, jak kdyby se ho do tebe někdo zeptal, komu chceš prodat chalupu nebo auto. Jako, prostě to je věcka, tady na tuto půdu vůbec nepatří. Prostě to není naším právem do toho zasahovat. Jako, dělám si to. To je jedna věc. Druhá věc, a my můžeme klidně přijmout usnesení, že a priori neusouváme to rozhodnutí ve smyslu tom, že o tom nechceme rozhodovat, ale aspoň teda se posuneme dál, že o tom rozhodujeme dneska a pod tlakem a bez informací. Takže toto mi přijde jako naprosto cestné. No. Ano, je to
Pardon, jestli můžete, nebo jestli já můžu. Ne. Víte co? Vy právě, pane Trčko, na to právo máte. Jinak byste tu o tom neměli právo hlasovat. Jako to si uvědomte. A bohužel jako... Právě proto o tomto zastupitelstvo hlasuje a paradoxně vy můžete být proti tomu, že se tam nějaká parcela zahrne. I když jako, i když vám se to zdá jako nelogické, i mně se to může zdát nelogické, tak vy to právo máte jako zastupitel. Jo, to si, to bych si vyklušoval. Prosím vás, pomožte mě doformulovat tomu smyslení, pane Krčmaře, jak by to nezní. Zastupitelstvo obce se rozhodlo, že nebude hlasovat o požadavcích soukromých vlastníků na zastavěnou plochu. Zastupitelstvo obce schvaluje požadavky soukromých vlastníků. Ty požadavky byly schválené. Takže budeme na vědomí. Je fakt, že ty požadavky byly schválené. My tady nemáme nic nového. No. To bys byl hodný. A nebylo to, pane Canfrela, minulé zastupitelstvo, kdy se vám to schvalovalo? Takže tohle zastupitelstvo v novém složení by mělo právo... Celé po změně. Vlastně tady, protože předobrý návrh byl včetně sníku, proto tam musí ta vstupa po změně, aby se jasně uspívalo, že... Přesně tak, jak řekla ředitel správně ještě ta hlatočka, toto je pracovní verzi, takže ta debata se k tomu ještě povede. Já bych se posuneme dneska dál, tak navrhuji schválit toto usnesení, jak řekl pan Cantrova. Zastupitelstvo schvaluje navržený návrh, nebo zastupitelstvo schvaluje návrh pracovní verze územního plánu k toho změně, kterou bylo vyhnuto oblast vesníků. Aha, ještě tam máme ty pahodky, desítka, obecní plocha. Takže ještě před tímto usnesení budeme hlasovat o lokalitě číslo 10, která je obecní, a je tady návrh vyjmout jí ze zastavitelné plochy. Takže kdo prosím je ze zastupitelů pro to, aby se vyjmula plocha číslo 10? Tak požadáme tady děl a dneska máme možnost dělat to změnu, tak dáme hlasovat, to projde. Takže ta cesta, jak jsem říkal, tam už není schopna to táhnout kolem toho kostela a všechno, Ježišmarja, to už víte rozum. Už tam, co už je postavené, už začali stavit. No, s tím už se nedá opravdu nic dělat, tam jak je ta plocha. Ale jestli už to další tam chcete dát, no tak to... Počít mi, pavu, to snad není pravda, to už potom nejde. Takže tam budou ti lidé jezdit, Ježišmarja. Pardon, a teďka by ještě bylo jako... Přes kostel, bylo, nebo jak? Bylo by na místě říct, byla vlastně minulý týden stavební komise a jeden z těch bodů byl docela zapeklitý a to byla cesta nad tím ústavem, takže směrem od kostela do skály, jakoby ta, a tam v podstatě jsme nenašli jakoby řešení, jak tu cestu rozšířit, jednak, že tam je vedené nějaké napětí, že tam je svah, že tam je rozšíření té cesty, a řekli, že to nebudeme rozšířovat, dokud se nevyjasní, zda se tam bude stavit dál teďka. A že podpoříme výstavbu toho mostku Mírníku. Takže prosím vás, toto jsou soukromé pozemky, k těm jsme se nevraceli. Pojďme hlasovat o té lokalitě 10, Mírníku. Kdo je pro, aby se vyjmula
plocha číslo 10 je zastavěných pozemků, zastavitelných pozemků. Je to tady ta plocha. Je to obecní plocha. Kdo je pro, aby se vyjmula za zastavitelných pozemků v tomto území plánu? 1, 2, 3, 4, 5. 11? Takže 5 je. Tak ještě jednou, prosím. Takže kdo je pro, aby se plocha číslo 10 vyjmula za zastavitelných pozemků, obecní plocha číslo 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nevím, Pavel, jak hlasoval? Ty se odbřeješ. 7. Takže... Já myslím, z KDU si máš informace, ne? Ale to neznamená, že... Tam se dětská chodí dráky pouštět na tu louku, když to tam máš, no? Ještě tam není? Tam je, tam je. Je to tam neposečené pínec, se tam věře podívat. Já to tam oddělávám, to obecní, neplatím na to málo, jo? Ten obcí, kde si to oddělávám, nejde o to, že to oddělávám, ale je to tam pořád, se tam věře podívat. Ale hlavně budete mluvit, že tam mám poklad, že tam mám tam projevy, to mám tam, tak já to budu jako ten problém, když se sousedám. O to, co to bych chtěl. Všichni máme nějaké sousedy, pane Daně. Všichni máme nějaké sousedy. No, ale neříkám proti tomu, aby se tam stavělo, jo? Ale tak, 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 1, 2, 3, 4, 5 se zdržel. Takže ukončuji hlasování, děkuji. Tak, dostáváme se... Jsou ještě nějaké další obecné pozemky? Další obecné pozemky zastavitelné nejsou teďka, stane pane Měnice. Myslím si, že jsme na výboru řešili jenom tady jenom lesník a autí dárku, co byla možnost výmolen. A nic dalšího lesního už nějaký veleselo, obecní pozemky nejsou. Ale my jsme se na to nemůžeme jezdit. Tak, o těch, teď tady můžeme hlasovat o těch soukromých pozemcích, že nemáme teda hlasovat, to už máme, jo? Prosím? Ještě je tam ten zvláštní, jako statut toho, ten bezejmenný, bez čísla. Nicméně ten není obecný, ten je soukromý, to je farní, to znamená. Ale farní. No, farní není soukromý, to asi, asi tak podobně soukromý jako to znamená číslo 6 firmy Mezlenček třeba. Jo, a fara je jako jakýkoliv jiný subjekt si může podat žádost a je nehledně na to, že tento byl taky schválený, ale je tam dlouhodobě už ten pozemek, takže nevidím tady nikdo. Tady ten byl schválený dokonce ještě, ještě větší, až k tomu hřbitovu a teďka se to vyjmulo, protože tam je to ochrana vlastně toho hřbitovu. Stanko, že ten pozemek to, té fary byl schválený až k tomu hřbitovu, ten tam je v tom územním plánu už. Tak, jenom je zkrácen, že není zabílený teďka, jakoby, aby to vypadá, že ne, nebyl schválený, ale byl. Ten už prošel, jak by zároveň. Takže když je hralo dvoje kolem kostela, jezdí 50 vám to nevá. A já bych ještě chtěla poslední větu, chtěla bych se zeptat pana ředitele školy, jak to vidí ten zvýšený provoz, který mu bude jezdit kolem školy a ohrožovat ty žáky. A školky, myslím, tak. Já nevím, jestli pane řediteli, něco k tomu chcete říct, prosím, nebo kdo to znamená? Tak
za prvé ještě nevíme, jak naloží s těmito pozemkama fara. No, to je jedna věc. Poté, když se budeme dívat ve směru od jího na sebe, tak je to po té nové straně a pouze je tam schválen ten v tom, v té zatáčce, to, kolik to tam je, 13. Tak, takže tam by ta výstavba byla. Jistě, že ta doprava se tam zvedne, nebezpečí těch křižovatky, které je vypostala u školy a svého na Řvitov, je velké, ale je to o tom, že jsou to v té zatáčce soukromé pozemky a když se tam bude dát komunikace, musí se tam udělat samozřejmě chodí, jako by bylo by standardně všude, a pak ty děti chodí po chodníku. Jako, je to těžké, takových lokalit bude více, nebo míst, kde ty děti nemají bezpečný provoz. No to je celkem jasné. Nevím, proč si začal, ale musím přidělávat na to ty starosty. Ti budoucí starostové, co tu budou, tak ti řeknou, tak ti volové, ti nám to teda nachystali. Půjde tam bude policajt, kde může stát, děcka pouštět přes cestu a tak dále. Toto je schválená plocha, která to územní plán je, a myslím si, zase je to stejné jako těch soukromníků. Pokud to neprojde tím krajem a dalšíma orgánama, tak dohodli jsme se na tom, že nebudeme ubírat soukromníků právo, aby si je mohli dostat na svých pozicích. Jo, už bychom měli postupovat jednotně ve všech případech. Nevím, jestli už bylo to hlasování teda, pane Kečmař? Hlasovali jsme o tom, že o těch soukromých pozemcích nebudeme hlasovat, to, co to je na centrum, ještě ne. Takže přečtěte, prosím vás, to usnesení, jestli to stačí na však. Schvaluje území. Červený fialový. Protože ty fialové plochy jsou všechno soukromé. Tam nemám vůbec žádný požadavek. Ale tam se dá očekávat, že ty plochy jsou tak veliké, že pravděpodobně určitě to. Tam bude spousta toho pomocí. Prosím. Já jsem chtěla pokusit u těch fialových ploch, jestli bychom tam udělali nějakou podmínku, že tam ty plochy jsou opravdu velké, tak kdyby se to nedošlo k tomu zkrácení, ať si tam třeba, a je to vzal na jeden dům, ať tam nejsou zase opravdu nějaké spekulace, že se to tam prodá celá plocha. Zvláště tam na pahrobkách u tam 70 a 60 sedmička, to jsou opravdu velké plochy. Jestli můžete na ty krnovské paseky, tam vidíte. A to tam už dělá, jo, ta 69 a 70, ty dva pásy při sobě. Tady to mám to. 67 a 70, se omlouvám. Jo, takže i ta 56 je veliká, tak 59 je docela, tak aby se to omezilo na jeden dům. Ano, to bude v té specifikaci pana Dubina. No, to jsem chtěla ještě říci, že vlastně, když se schvalovaly tam ty odloučené parcely na pasekách, tak přímo z usnesení zastupitelstva je, že je to vždy pro výstavbu jednoho rodinného domu. Tak je to v usnesení ze zastupitelstva. Akorát, co je fialová, ta velká plocha dolů, co má pan Pospěch u staré cesty, tak tam byly 4 rodinné domky. A potom byli Daňkovi ještě na pahrobkách, ti tam měli taky na pahrobkách. Na Daňkovém konci byste tam měli omezení, myslím, na 4 nebo 5 rodinných domů, teď už si to přesně nepamatuju, ale taky tam to omezení bylo. To je ta 56. Prosím? Vím, že tam bylo, mám pocit, 50 metrů od cesty na šířku po celé té délce a bylo tam to omezení, jo, ale... Já to taky tady jako nevidím, kde je ten jeden dům, ale tady jsou opravdu určité zástavby, které by měly být realizovány s větším odstupy jednotlivých staveb. To znamená, že se tam předpokládá, že tam bude více staveb postavených. Já jsem vám nerozuměla. Takže ještě jednou, říkala, že by se to mělo omezit na jeden dům, ano. Ale jsou tady určité zástavby, kde přímo se píše, že se tam počítá s více stavbami. Můžete mluvit konkrétně? 67 například. 67? Ano. 67 to je ve schválené území plánovací dokumentace už aspoň 5 let. To je schválené. Protože byla, ne?
díla a to se... 70-67, ta je schválená, už to byla nějaká změna, myslím, 17, 18, 19. Dneska znovu změny číslo, nebo 25. To jsou ty věci, kdy se říkal pan Vybina, že už by dneska neprošlo, ale tím, že to schválené bez dvíječka, tak nemá se s tím už jít, protože jestli už to prošlo všechno schválenacími procesy, tak těžko to teď podle mě vyšlo. Dříve to prošlo všechny procesy, teď je zase dobře. Takže má maximálně dané případ výhledu. No, u té čerce cedničky třeba už by to bylo specifikované přímo v té, v těch dokumentech z toho kraje, v té schválené území změně, ne? To si myslím, že kraj vůbec to nepíše, protože kraj řeší plochu jako takovou, ten řeší počet rodinných domků, to znamená, že to by mělo vzít z toho zastupitelstva. A když se jedná tu 67 nebo tu 70, tak budou to být konkrétně, to jsou sourozenci paní místostarostka Mikošková plus její sestra, plus její bratr a jejich děti. Takže to je rozparcelované už ona to posledně říkala na tom pracovním zastupitelstvu, kdybyste to konečně slyšeli, že je to rozparcelované. Tam to ona přece řekla. Dobře. Pokud lidi nemá do diskuze, prosím vás, tak jenom hlasujeme. Já mám ty, jo, promiň, prosím. Já se chci zeptat, jste říkali, že tady se nějaké se tady nebudou stavit, ale mě tam vychází v těch pasekách satelit. Jo, 67, 70, dneska je tam nějakých 5-6 domů, s těma barakama, které tam jsou, těch tam bude tak 20. Určitě jo. Já jsem proti tomu bojoval už tak před 5 rokama, tam měl být původně, protože ten spodek vlastně, jak tam je přes cestu pod těma, dneska vlastně, jak tam postavil pod těma hájema, tam měl být původně asi 20 baráků a tam vlastně taky 20, nakonec se zredukovalo. Ale furt mi tam vychází satelit. Já bych jenom řekl technickou připomínku zase k tomu řešení ze strany územního plánu. Mluvili jsme o tom, že je to rozptýlená zástavba. Přesně, o tom jste mluvil. Ale tam žádná rozptýlená zástavba nebude. Tam je tam vzniká satelit. Dívejte, územní plán neumí říct, že na ploše 67 bude jeden nebo dva nebo 20 rodinných domů. Tak to přímo, že by to bylo vyspecifikované ve územním plánu. Ta regulace se provádí tak, že se stanovují tzv. Prostorové podmínky pro tu výstavbu. A jelikož se tady jedná o tu rozptýlenou zástavbu, tak já už jsem to říkal na těch pracovních jednáních, že aby se ta zástavba na těch plochách dál zbytečně nezahušťovala, v tom smyslu, že na té třeba ploše 67 se postaví 10 rodinných domků, tak v územním plánu budou stanoveny podmínky prostorové, které říkají, nebo dávají podmínku hlediska rozsahu stavebního pozemku. To znamená, bude tam požadavek na větší rozsah stavebních pozemků. Teďka, když bych to přiblížil, řekněme, že ta zástavba BI, která je v výrobce, kde se řekněme, ty pozemky pohybují 600, 800 tisíc metrů, 1200 metrů čtverečních, tak ta podmínka pro tady tu rozptýlenou zástavbu bude, že to budou větší stavební pozemky v rozsahu 1500, 2000, 3000, 2500 metrů čtverečních, třeba příklad, jo? To je samozřejmě otázka, jaké si dohodu. Tím by mělo být dosaženo toho, že těch rodinných domků v té ploše konkrétně třeba v té 67 nebude ještě přežet do 10, ale budou tam třeba jenom 3 nebo 4. Děkuju, ještě nějaký dotaz. I tak tam vznikne satelit a já musím říct prostě svůj názor, já už jsem to řekl několikrát, že jsem v zásadě proti, aby se zastavovaly louky, pole a také věci prostě pro rodinné baráky. Protože uvědomte si, že je to krátkodobé strašně jako výhled, jo? Uvědomte si, že tam by se jednou postaví baráky, tam už pole nikde nebude. Jasně, já vám rozumím. To je to vaše odpovědnost, jako. Já by dělalo i vaše. Samozřejmě. Já moje doporučení pro zastupitelstvo, nebo když jsme pracovně jednali, bylo to, aby se dál zástavba na krajských pasekách nerozšiřovala. To znamená, že by se, protože tam byly schválené předešlé změny v ty plochy, ty se tam relativně musí zachovat. Ale další zástavbu, kterou tam, protože to, co teďka vidíte, je pracovní verze, na které jsme se dohodli na pracovním výboru, že vlastně do té verze jsou zapracovány teďka všechny požadavky, které byly podány. Tak, jak je teďka vidíte na tom výkresu. Ano?
Ale moje doporučení a moje vyhodnocení je v tom duchu, jak už jsem říkal, krnovské paseky dál nezaušťovat. Já jako zpracovatel územního plánu musím ke každé té ploše napsat odůvodnění v textové části. Takže z hlediska mé, u většiny případů tady té zástavy na těch krnovských pasekách to odůvodnění bude v tom negativním smyslu. Já bych chtěl k té 65. To je pozemek, který já mám po dědovi, který se tam narodil, který tam žil celý svůj život, dá se říct. On tam měl i rodinný domek postavený, nebo takovou chatu, dá se říct. To nebyla chata, bylo to s číslem popisným. A já tam teďka žiju už 20 let. Jsem tam s přítelkyní a s dítětem a to je to, co já po vás žádám pouze, aby jenom tam mohl žít, anebo dožít. Říkal jsem vám, že se toho nikdy nevzdám, toho místa, protože mám k tomu vztah, je to po dědovi. A jestli vy si dáváte nové stavební parcely kolem cesty a tam mě řeknete, že bohužel já nemám na to nárok, víte, že už o to dlouho bojuji, tak chtěl bych, abyste se tomu trošku vyjádřili. Říkám, barak tam stál, cestu tam taky mám, jestli byste se na to mohli podívat a říct. Ale já se toho nevzdám, já tam klidně budu ve stanu bývat. Dobře, tam ta 65 je tam tak celkem o samotě, já si myslím, že to to nenarušuje. Tady ten nástav rakouské zastavby, mám tady to bylo na to znak, přiznám se. No. Já bych chtěla říct ještě zase jednu věc, že to, co říkal ten Pavel Tričku, že na jedné straně by se nemělo zasahovat do těch vlastnických práv, na druhé straně se musím připomnit trošičku k Honzovi Volkovému, který říká, že někdo skutečně ty pozemky bude mít na kšeft a nebude to mít třeba pro ty svoje děcka. Teďka budu mluvit konkrétně třeba k těm krnovským pasekám, kde byste zastánce, aby se ta zastava tam nějak nezahušťovala. Příklad Milana Martinkového, který má 58, 59, 60, 61. Jo, na 59 staví už v současné době jeho syn, má tam rozestavěný rodinný domek. A je pravda, že ty další pozemky pravděpodobně někdy v budoucnu jako prodá. Naopak je tam 62, kde je vlastník, ona se jmenuje teďka Helena Francová, Porubová zaslobodná, která se vrací vlastně do rodného domu, žije v zahraničí a na staré kolena si třeba chce tady postavit domek. A ta lokalita by měla být vypuštěna, přitom vede tam komunikace, má tam studu na vlastním pozemku. Takže ono je to fakt strašně těžko prostě rozlišovat, komu tu lokalitu prostě pustit a komu nepustit. Fakt tady asi ta spravedlnost prostě...